V Rožmberku nad Vltavou se 27. srpna konal první ročník slavnosti vína. Pozvání přijala převážně menší rodinná vinařství z Jižní Moravy. Tato slavnost měla za úkol Rožmberk trochu oživit a nabídnout ještě něco zajímavého na konci léta. Pití vína nebo přímo jeho slavnosti zatím v Rožmberku nad Vltavou žádnou tradici neměly. Tady vyloženě to tradici nemá, ale já jsem si tak nějak jako řekla někdy, já nevím, v květnu, v červnu, že by bylo fajn tady uspořádat nějakou akci, kam přijedou jak rodiny s dětmi, tak prostě starší lidi, muži, ženy, prostě parta lidí sem přijede a užijou si tady hezký den. Letošní, řekněme, nultý ročník slavnosti vína by mohl na Rožmberku odstartovat tradici, která by mohla pokračovat každým rokem jako takové hezké uzavření letní sezóny. Já bych právě ráda, aby se z toho udělala tradice. Už vlastně minulý rok na podzim se tady konaly huberské slavnosti a byly tady, já nevím, přes 1000 lidí víc asi a bylo to strašně fajn. Myslím si, že to bude mít tradici, buď se to udělá tento rok nebo ten příští, samozřejmě uvidíme, jak nám situace dovolí a tak, ale ráda bych, aby tohle z toho určitě, aby se z toho udělala nějaká tradiční akce a konalo se to každý rok v létě. Pozvání přijala zejména menší rodinná vinařství z Jižní Moravy. Na Rožmberském náměstí stály stánky se slaným i sladkým občerstvením a hlavně s vínem i burčákem. Jehož výroba není jednoduchá, jak by se mohla zdát. Někteří lidé si myslí, že jenom pozbírat hrozný a vylisujete to, a že z toho je ten burčák, no ale dá to taky práci, protože dneska na zákazník je takový náročnější, tak aby to bylo odkalené bez kalů, že jo, aby to chutnalo, nebylo to kyselé, že jo, a taky to musíte umět načasovat, tak aby to zase i ten kysličník tam byl, tak aby to těm lidem chutnalo. Ten burčák můžete doma mít, tak já nevím, ty 3 až 4 dny, jako můžete teda popíjet. Když to koupíte na začátku toho kvasu. Samozřejmě na burčák si musíte vzít dovolenou, ten se nedá konzervovat, ten je nejlepší vypít. No. V nabídce byl ale nejen burčák. U 8 vinařů z Jižní Moravy mohli návštěvníci ochutnat také několik zajímavých druhů suchých i sladších vín. Přijel jsem z Čejče, z Jižní Moravy, okres Hodonín, a přivezl jsem tady 9 vzorků vín od suchého do polosladkého. Máme tu Dorfender, Veltlínské zelené, Riesling Vlašský, Chardonnay, Sauvignon, Rulandu Shadow, Hibernal, Frankovku a Svatovařinecké Rosé. Někteří vinaři si pobyt prodloužili, aby mohli pojmout svou účast na slavnosti také jako výlet a obdivovat krásy jižních Čech a hlavně Rožmberka nad Vltavou. Velice milé překvapení, nikdy jsem tu nebyl, přijeli jsme už včera, aby jsme si tady podívali, bereme to jako výlet a je to tady úžasný, krásný. Návštěvníci si mohli užít program od 11 hodin až do večera, kdy zahrála živá hudba. Akci podpořilo město Rožmberk nad Vltavou. 3. září se v Lipenském rodinném areálu koná tradiční den s integrovaným záchranným systémem. Akce se koná od 10 hodin do 3 odpoledne. Hlavní ukázka je jako tradičně od 14 hodin u Království lesa. Letošním tématem je střet cyklisty s automobilem, protože je to téma, které hýbe v podstatě poslední dobou nejenom cyklisté, ale i koloběžky a koloběžkáři. V podstatě je potřeba je edukovat a naučit se i, jak se chovat, vlastně, když jedou na kole nebo na koloběžce. Takže budeme celou dobu edukovat a soustředit se na toto téma cyklisté, koloběžkáři a potom případný střet s vozidlem a jak se mají lidé chovat, pokud se jim, nedej bože, toto stane. Pro děti je v rámci dnes integrovaným záchranným systémem připraven bohatý program. Mohou se dokonce dočkat i velké odměny v podobě volného vstupu do Království lesa. Letos můžeme pozvat všechny děti i přímo do Království lesa, protože pokud si projdou všechna stanoviště a dostanou všechna razítka, splní nějaké úkoly, tak potom mají vstup v doprovodu dospělé osoby do Království lesa zdarma. Hradozámecká noc byla na státním hradu a zámku Český Krumlov pojata velkolepě. Mísilo se při ní několik historických období a návštěvníci mohli okusit z různých typů zábavy. Hradozámecké noci na zámku Českém Krumlově byly, řekl bych, velkolepé a kopírovali nebo využili všech zkušeností z barokních nocí, takže v první řadě druhé nádvoří, artisté, žongléři, hry a zábavy, výstava, lapidárium,
posléze třetí a čtvrté nádvoří úžasná produkce krumlovských pišců. Návštěvníci mohli dále vidět představení Slavnost u dvora Alžběty I. anglické v podání souboru Fioretto a poté se přesunuli o 200 let dál do barokního divadla na ukázku barokní opery a tance s tématem 4 živlů. Na 5. nádvoří na hosty čekala barokní iluminace. Co všechno obnáší taková barokní iluminace? No, v první řadě udělat si plán, prostudovat a mít zkušenost s dobovou ikonografií o rozvrhu světel, potom pochopitelně vyrobit keramické misky, 7 metráků parafínu, jo, zhruba několik set metrů bavlněné šňůry, několik týdnů po večerech vyrábět zhruba 2 až 3 tisíce kusů světel. No a posléze početný technický tým, zhruba 8 až 10 lidí, který to dokáže rozložnout, připravit, navést, rozložit a nyní v tuto chvíli zapalovat. Hradozámecká noc je akce pořádaná Národním památkovým ústavem. Na letošní Hradozámecké noci v Českém Krumlově nechyběly významné osobnosti nejen právě z Národního památkového ústavu. Měli jsme tu pochopitelně senátora, máme tu pochopitelně hejtmany, máme tu pochopitelně starosty a hlavně jako vůdčí osobností je generální ředitelka Národního památkového ústavu, která přijela zahájit Hradozámeckou noc na zámku v Českém Krumlově. Na celé akci se podílelo velké množství lidí od zaměstnanců zámku přes brigádníky až po umělce a umělecké soubory, které hrály svá představení na různých stanovištích v prostorách zámku a zámeckých nádvoří. Někteří účinkovali po celou dobu trvání Hradozámecké noci, tedy celkem 5 hodin. 80 až 90 účastníků, herců, ano, muzikantů, zpěváků, tanečníků, divadelníků a to všechno pod taktovkou nadace Festivalu komorní hudby, který má už generační zkušenost s přípravou barokní slavnosti. Na závěr byla připravena svatojiřská legenda, tedy souboj svatého Jiří, bojovníka dobra s drakem, tedy zlem a temnotou. Drak byl vyroben podle barokního originálu z depozitáře barokního divadla. Na druhém zámeckém nádvoří se objeví v oblacích na lanové dráze 3metrový drak, který je replikou původního barokního draka, který zde byl evidován v depozitáři barokního divadla a pochopitelně za těch náročných dobových technických efektů a pyrotechnických efektů s hudbou, mluveným dramatickým slovem se všem účastníkům předvede tato příhoda. Drak velkolepě sršel oheň a divákům se tajil dech, jako by byl opravdový. Svatý Jiří nakonec monstrum skolil a zachránil tak všechny přítomné před ohněm z drakovy obludné tlamy. ČES Lipnosport Festival za 11 dnů jeho konání navštívilo zhruba 50 tisíc lidí, což je rekordní návštěvnost. Letošní 11. ročník se vydařil a pořadatelé již vyhlíží ten následující. Organizátoři, stejně tak my doufáme, že laťka, tak jak byla letos nastavena vysoko, bude příští rok ještě posunuta o něco výš. Zažili jsme několik desítek sportovních disciplín, závody v plavání, v běhu, veslování, parkour, i ty novodobé sporty, takže bylo to opravdu týden nabitý sportováním, kulturou. Zažili jsme 4 ČES Energy Festy, na nich Xindla X, Anetu Langerovou, Monkey Business a spoustu dalších. Byl to opravdu nabitý ročník a čím byl nabitý, byl hlavně také pozitivní energií, která nás všechny posouvá dál a věříme, že za rok se spotkáme zas a bude to ještě lepší. Letošní novinkou byl závod na kole s ČES kolem Lipna, na který vyrazili stovky závodníků a více než 10 profesionálních sportovců, včetně Kateřiny Neumannové a Jaromíra Jágra.